Dobré odpoledne, zdravím do celé České republiky a ráda bych vás přivítala u dalšího webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů pod Národním pedagogickým institutem České republiky. Dneska se zaměříme na oblast nebo na téma Smart Home. A toto téma se dotýká polytechnických i přírodovědných oborů. Takže vítám vás, pravděpodobně učitele příslušných oborů a také třeba informačních a komunikačních technologií. A věřím, že zajímavá by pro vás mohla být informace o další aktivitě projektu SIPO, a tou jsou metodické kabinety. Na nich se učitelé potkávají na úrovni oblastní, krajské i národní a sdílejí své zkušenosti. A pokud byste se chtěli dozvědět více, tak určitě se dočtete informace příslušné, a to na webu projektsipo.cz. Teď už bych velmi ráda přivítala lektora dnešního webináře, a tím je Jan Řezník. Dobrý den, pane Řezníku. Jestli byste, prosím, se nám odkliknul tak, abychom se viděli i slyšeli ideálně. Tak, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Já vás zdravím, předpokládám, do Otrokovic. Ne, já bydlím ve Zlíně, ale učím na střední průmyslové škole v Otrokovicích. Tak, tak. A já, když jsem se připravovala na dnešní vysílání, tak na stránkách školy mě mimo jiné zaujalo vaše experimentárium. To je vzdělávací projekt, který má přimět žáky i studenty k tomu, aby studovali polytechnické obory třeba, aby se do budoucna možná i věnovali vědě, protože věda může být hravá i inspirativní. Je to takový velkorysý a zároveň, když používám to slovo, tak inspirativní projekt. V čem tedy tkví experimentárium? Co je hlavním cílem? Takže experimentárium je vlastně takový vědecko-technický park, který byl zbudován před několika lety s výraznou pomocí Zlínského kraje a naším cílem je v něm zaprvé vzdělávat žáky základních škol, tím je motivovat ke studiu tady těch technických předmětů a především tedy na naší škole. No a samozřejmě v druhé řadě, pokud u nás potom studují, tak aby mohli využívat veškeré možnosti tady toho experimentária. Setkají se tam s moderními technologiemi, 3D tiskárnou, 3D skenerem, máme tam nově autotrenažér, máme tam robotické ruky a v neposlední řadě i 3D kino. Ano, a také expozici, která se zabývá naší dnešní oblastí a z vícero úhlu pohledu Smart Home, tedy je tam toho více. Prosím, možná bych se ale ještě zeptala na to, jestli je možné přivítat třeba nějaké exkurze z České republiky v době mimo koronavirus. Tedy. Ano, teď jsme samozřejmě tím koronavirem omezení, ale běžně vlastně pořádáme semináře, exkurze pro vlastně celou republiku, kdo přijede, byli u nás ze škol z Prahy, z Českých Budějovic, prostě odkudkoliv, kdo se domluví, tak máme buď prohlídku toho experimentária, kde si samozřejmě mohou cokoliv vyzkoušet, anebo pro ně dokážeme připravit i takzvané unikové hry. Uhum. A pojďme zpátky k dnešnímu tématu, v čem je podstata Smart Home, když byste to zhrnul opravdu do kostky, opravdu spíše stručně. Tak ono to bude předmětem celého toho semináře, ale Smart Home je o vlastně řízení domu, bytu, prostě domova prostřednictvím moderních technologií. A to nejenom v ovládání různých součástí, ale i třeba v šetření energií, což my využíváme v řadě našich technických předmětů, které se tím zabývají od instalatéru až po fyziku.
Já bych možná doplnila, že včera jste říkal, a mně se to moc líbilo, je to o tom, jak si usnadnit život, zlepšit život a zároveň být i šetrnější k životnímu prostředí. Moc pěkná věta a také trefná. A my, kteří nemáme na škole takové experimentárium, jak Smart Home můžeme začlenit do pedagogiky a do předmětů? Nějaká ještě, tak, prosím, poznámka nebo příležitost praxi? Tak na závěr semináře samozřejmě vám tam dám odkazy na to, jak si to pořídit i domů a řekl bych relativně levně aspoň nějaké ty základní věci, ale samozřejmě kdokoliv by si to chtěl prohlédnout v tom našem Smart Home v experimentáriu, stačí se ozvat, vytvoříme nebo umožníme prohlídku s vyzkoušením veškerých zařízení, které jsou tam instalované. Já bych vám za Národní pedagogický institut České republiky pro teď chtěla poděkovat především za vedení dnešního webináře. Prosím o sdílení prezentace a obrazovka je vaše. Přeji hodně úspěchu a loučím se i s posluchači. Děkuji a pěkné odpoledne, pěkný podvečer. Vítám, nebo zdravím tedy ještě jednou všechny přítomné a já se teď budu věnovat už obsahu našeho semináře, čili co to vlastně znamená ten smart home. Ono to má v našich končinách určitý vztah k pojmu chytrý dům, chytrá domácnost. Je to takový překlad, i když na spoustě webových stránek naleznete různé vysvětlení. Někdo tím myslí pouze domy, které efektivněji řeší třeba energetickou bilanci budovy, někteří jenom vlastně ovládání některých technologií v tom domě. Ten výraz smart home by měl vlastně spojovat obě dvě tyto věci dohromady. My bychom měli mít možnost usnadnit si ten život pomocí těch technologií, ne abychom byli jejich otroky, ale aby ty technologie sloužily nám a zároveň nějakým způsobem šetřit nebo minimalizovat vliv na životní prostředí. Účelem tedy je to pohodlí, bezpečí uživatelů a to životní prostředí. Tak, co tedy čekat? Od toho smart homu určitě bychom měli čekat nižší náklady třeba na vytápění, protože ten dům může mít spoustu čidel, spoustu ovládacích prvků, které nám mohou pomáhat právě ty náklady na vytápění šetřit, ať už tím, jak zapínají jednotlivé spotřebiče nebo automaticky větrají a podobně. To samé platí s spotřebou elektrické energie, protože dokážou omezovat například svícení na základě informací z čidel, takže pokud se v nějaké části prostoru nikdo nevyskytuje, dokážou tam třeba zhasnout to osvětlení a podobně. Zase dostaneme se k tomu podrobněji v další části. Další takovou oblastí je vyšší zabezpečení, protože samozřejmě můžete si celý ten systém doplnit prvky, které vám nejenom řeknou, jestli do objektu třeba někdo vnikl, mohou mu i pomoci i bránit tady tomu vniknutí. To znamená, jedná se o nějaké čidla magnetické na dveře, různá čidla pohybu spojené s kamerou a podobně.
Další oblastí vyšší komfort používání spotřebičů, především těch, které se starají o naši zábavu, televize, různé třeba konzole, počítače, kde tady bývá v dnešní době hodně rozvíjena oblast ovládání hlasem. Dále důležitým prvkem v tom smart homeu je vzdálený přístup k funkcím, protože nejste vždycky doma, abyste museli nutně ovládat ten celý systém toho smart homeu, ale můžete přistupovat vzdáleně přes internet. Pokud jste na dovolené, můžete si nechat rozhýnat světla přesně v okamžiku, kdy chcete. A nebo samozřejmě můžete zbudovat celý informační systém, který vás tady tímto nebude otravovat a vy si to tam naprogramujete a on potom celý bude fungovat sám. Tak, troška teorie. Já se tady vrátím k tomu prvnímu bodu, nižší náklady na vytápění. Mám tady takový strašný vzorec pro výpočet vlastně tepelného toku při prostupu tepla. Vidíte, že tam toho moc už nemůžeme ovlivňovat. Když si vezmete ty věci, nebo ty jednotlivé veličiny, jako teplosměnná plocha, součinitel přestupu tepla, tepelné vodivosti, nebo i dložku konstrukce, to máte všechno dané, už když ten dům se staví. Jo, takže tam už s tím v době, kdy máte, nebo kdy už obýváte ten dům, byt, či cokoliv, nenaděláte. Takže jediná možnost, která tam zůstává, je to delta T, to znamená rozdíl teplot, čili můžete šetřit tím, že například v zimě, když nejste doma, tak se nebude vytápět na nějakou vysokou teplotu, snížíte to třeba na nějakých 13-14 stupňů Celsia. A teprve v okamžiku, kdy se budete blížit k domu, tak se vám zapne vlastně to topení a na vyšší výkon, abyste měli v okamžiku, kdy přijdete domů, to prostředí sobě přizpůsobené. Zase může se to dít tak, že to zapnete ručně, vzdáleně. Může se to dít pomocí programu, ale to samozřejmě potom klade na vás požadavek, abyste přijížděli ve stejný čas. A nebo to lze v posledních aktualizacích těch smart homeů řešit na základě vaší polohy, protože většina těch aplikací lze ovládat mobilem, většina mobilů má GPS senzory, takže na základě vaší polohy dokáže ten systém poznat, že se blížíte domů a řekněme 20 minut před vaším příjezdem domů dokáže začít zvyšovat tu teplotu tak, aby když vy dojedete domů, aby byla vám co nejpříjemnější. Tak, to byla spotřeba tepla. Co se týká elektrické energie, tak je to vlastně podobné, protože platíme za kilowatthodiny, takže výkon krát čas, takže zase je to ovlivňování toho času, který strávíme, nebo nestrávíme, který používáme danou elektrickou věc. A v neposlední řadě není ještě stejná platba za kilowatt hodiny v různých denních obdobích, takže pokud máte například dvoutarifové tarifové
pokud máte sjednané dva tarify s vaším dodavatelem energie, tak můžete využívat právě ten levnější tarif na ty spotřebiče, které nemusí běžet zrovna v okamžiku, kdy je vy potřebujete. Naprosto jednoduchý příklad, pračka, nepotřebujete, aby běžela zrovna 6 hodin večer, klidně můžete počkat na 8 hodinu, kdy třeba bude ten proud levnější a vlastně vy ušetříte si takhle nějaké množství peněz. Tak, půjdu dál, jak to tedy funguje. Základem je samozřejmě ten dům nebo byt, který chcete řídit, tím se nebudeme zdržovat. Je dobré myslet samozřejmě dopředu, pokud byste někdo ten dům stavěli, tak je dobré myslet dopředu na infrastrukturu, protože díky dobře vybudované infrastruktuře máte možnost lépe sledovat jednotlivé ty prvky toho systému. Můžete umístit více čidel, můžete vybavit místnosti těmi chytrými vypínači, můžete rovnou počítat s lepšími, s těmi modernějšími spotřebiči, ale k tomu potřebujete potom nejenom elektrické vedení, ale mít dobře rozvedený i Ethernet, to znamená, abyste je mohli vlastně ty spotřebiče připojovat k internetu. Samozřejmě, pokud tuto možnost nemáte, nevadí dneska hodně těch zařízení umí fungovat i na Wi-Fi signálu, takže ta infrastruktura tam potom taková potřeba není. Samozřejmě ty zařízení jsou o něco dražší, protože mají potom další části. No ale hlavní je potom ovládání a řízení tedy toho domu, či to je to, co nás bude zajímat. Takže tady je taková ukázka toho, co všechno by nás napadlo nebo mohlo napadnout řídit, ale neberte ten obrázek jako, že jenom tohle prostě cokoliv, co si člověk vymyslí, tak jde nějakým způsobem zrealizovat. Vidíte tady, co všechno lze řídit od teploty bazénu přes nějaké větrání, vyhřívání nebo topení, osvětlení, až po hlídání třeba garážových vrat, snímání kamerou, otevírání těch vrat, nějaký interkom u vstupních dveří, ovládání multimédií, hudba, video, prostě cokoliv. V neposlední řadě, nevidím ho tady, jo, tady, záplavový detektor. Já si možná, jestli mi dáte chvíličku. Nevidím teď laser. Tady je. Jo, takže záplavový detektor, který může fungovat a dávám potom vědět, že se třeba do garáže dostává voda, abyste mohli co nejdříve na to reagovat. Tak, já se přesunu na další slide. Ještě troška teorie k tomu vlastně, jak to funguje. Když si vezmeme ten Wi-Fi signál, tak samozřejmě jedná se o nějaké elektromagnetické záření, respektive elektromagnetické pole, které využíváme. My
můžeme, nebo to elektromagnetické pole může ve vodiči indukovat napětí, anebo naopak, my právě tím, že přivádíme napětí, tak vytváříme nějaké to pole. Toho můžeme využít v té Wi-Fi anténě, kterou potom vysíláme to elektromagnetické vlnění k tomu přijímači a ten ho nějakým způsobem zpracovává. Jsou tam důležité dva vztahy, kde jeden nám říká nebo udává nějaký vztah mezi frekvencí a vlnovou délkou a druhý nám potom říká něco o vztahu energie, kterou je potřeba v závislosti na frekvenci. Když si to vlastně, jo, já to tady ještě nemám shrnuté, samozřejmě to elektromagnetické záření je více typů. Tady je ukázka těch, řekněme, nejznámějších typu elektromagnetického záření, když začnu od toho nejvíce nebo z toho s nejvyšší frekvencí a tedy nejmenší vlnovou délkou, tak tady máte nějaké rentgenové záření, gamma záření, to jsou samozřejmě ionizující záření, která nemůžeme použít, dokonce ani ultrafialová oblast se nepoužívá. Tady je potom oblast viditelného záření, vidíte, jak se nám mění vlnová délka i frekvence. No a dostáváme se do oblasti trošku jiných hodnot, a to jsou mikrometrové až metrové vlny, které jsou využívány třeba v mikrovlnkách nebo tady v rádiu. Když se přesunu dál, tady je podobný obrázek, kde... Pardon? Něco jsem zaslechl. Tak, pokud pokračujeme dál, tak samozřejmě tady vidíte i to rozdělení na ionizující, neionizující zařízení, takže my samozřejmě se musíme nacházet v oblasti toho neionizujícího, aby nám to neovlivňovalo vlastně ty osoby, které jsou v tom objektu, ale zase nejdeme na ty dlouhé vlny, protože řídíme ponorku, jsme v tom objektu a stačí nám nějaký dosah, který pokryje ten dům a nebude vyzařovat vlastně to záření dál, aby to neovlivňovalo sousední domy podobně. Tak, já se přepnu tady dál. Tak, co to znamená potom ta vyšší frekvence, respektive větší vlnová délka? S vyšší frekvencí se nám zvyšuje rychlost toho, té komunikace, protože dokážeme vlastně využít za jednotku času větší množství informací. Ale bohužel, tak jak to plyne z těch předchozích vztahů, také nám roste spotřeba. U některých těch technických zařízení toho smart homu by to nevadilo, protože pokud máte tu infrastrukturu, máte připojený třeba chytrý vypínač ve zdi ke zdroji elektrického proudu, tak ona ta jeho spotřeba velká není, ale nějaká je. Takže potřebujete mít ten zdroj. Ale potom jsou zařízení, které máte vlastně jako bezdrátové, nemáte k ním dovedený ani elektrický proud, takže musíte napájet baterií. A tam je potřeba, aby tyhle ty fungovaly s co nejmenší spotřebou. Takže to nás trošku tlačí, aby jsme z těch vyšších frekvencí šli na nižší, anebo by jsme používali nějakou technologii, která nám to, tu spotřebu zmenší. No a větší vlnová délka znamená větší dosah, samozřejmě
ty vlny možná máte i z příkladu televize. Pokud má ta vlna větší délku, tak to televizní vysílání máte potom dostupné i v oblastech třeba s kopcovitým terénem a ta vlna se totiž snadněji zohne. Tady je ukázka přehledu jednotlivých frekvencí, na co se používají, jenom tady v rychlosti upozorním, tady je třeba, tady jsou frekvence pro rozhlas, tady pro nějaké mobilní sítě a hlavně dneska pro televizní vysílání. A hned zatím je pro nás nejzajímavější oblast, a to je oblast právě těch Wi-Fi sítí a technologií pro řízení domu. Standardně se používá pro Wi-Fi 2,4 GHz, nebo potom je ještě další skupina na 5 GHz. Nejnovější technologie fungují i na 60 GHz, ale právě pro účely tady těch smart homeů byla zřízena norma s tím koncovým označením AH, která tady, jak vidíte, funguje na menší frekvenci, to znamená, bude mít menší spotřebu a to se právě používá pro jednotlivé ty prvky těch jednotlivé prvky toho smart homeu. Tak, budu pokračovat dál. Tady jenom něco k tomu televiznímu vysílání, ale já už jsem to řekl vlastně při prezentování toho předchozího slajdu, takže půjdu dál. Jaké vlny využíváme tedy v domácnosti? Vidíte, že všechno se točí kolem nebo velice blízko té hodnoty 2,4 GHz, kde máme tam použití pro Wi-Fi, máme tam použití pro Bluetooth. Je to vlastně takzvaná nelicencovaná oblast, to znamená, v této oblasti provozované zařízení nepodléhají licenci od Českého telekomunikačního úřadu, takže můžete je běžně používat. Můžete porovnat i s mobilními telefony, které vidíte, že jsou tady na trošku menších frekvencích. Nicméně v dnešní době s rozvojem 4G a dneska hlavně 5G sítí jsou ty, nebo je těch frekvencí pro ty mobilní telefony ještě víc. Můžete srovnat i s dálkovým ovládáním, které je trošku někde jinde, je to na 200 terahertzích, čili už v infračervené oblasti. Tak, komunikace pro smart home. Já už jsem se zmínil o té infrastruktuře. Tady je důležité si říct, že samozřejmě pokud máte vybudovanou tu infrastrukturu, tak je to pro vás asi nejlepší věc, co se týká bezpečnosti a ceny potom těch jednotlivých komponent. Navíc se jedná o váš uzavřený systém, který bez fyzické přítomnosti vlastně nenapadnete. Další možnost máte už zmiňované Wi-Fi, čili je to levnější bezdrátová náhrada toho internetu, levnější v tom, že nepořizujete ty kabely, čili tu infrastrukturu, ale zase o něco dražší ty jednotlivá zařízení. Nově pro čidla je tedy ta norma Wi-Fi s tím dovětkem AH, s nižší spotřebou, je to dáno no právě tou nižší frekvencí. Tady potom zmiňuji některé dodavatele, kteří svá čidla provozují ještě na frekvencích nižších. Samozřejmě ty frekvence nemůžou být ještě nižší, protože už by zasahovaly právě, jak bylo ukázáno tady na tomhle
do jiného licenčního pásma, tady tohleto dneska DVB-T2, jo, je pásmo pro televizní vysílání a to je licencované, čili opravdu nemůžeme jít do tady těchto pásem, i když by to z hlediska spotřeby bylo pěkné. Zajímavostí možná je tady, pokud máte doma měřiče spotřeby, ty bezdrátové, třeba měření spotřeby tepla nebo vody, tak ty fungují pod tady tou oblastí. I když už jsem se setkal i s tím, že to rušilo tady to televizní vysílání, ale to byla chyba toho zařízení. Tak, dostanu se dál, tady jsme byli. Teď technické prvky, co tedy v tom smart homeu můžeme ovládat? Tady má přepnu na další slide, tak máme pěkný obrázek. Chytré zásuvky. Ať už ta zásuvka vypadá nějakým standardním způsobem, tohle to je třeba pro venkovní použití, tak má vevnitř nějaký Wi-Fi vysílač, který pomocí kterého se to ovládá, nebo takhle vypadá asi jedna z nejjednodušších zásuvek pro zařízení. Vy normálně zapnete do standardní elektrické zásuvky a spotřebič zapnete do ní a následně můžete tu zásuvku vzdáleně ovládat. Možností je několik pomocí nějakého ovladače, takže klidně pomocí ovladače či pomocí vypínače, který vypadá velice podobně jako standardní vypínač, jenom má tady nějaká tlačítka, nebo pomocí mobilního telefonu, kde si nainstalujete nějakou vhodnou aplikaci. Zase těch aplikací je velká spousta, takže některé vám potom doporučím. A v neposlední řadě můžete ovládat takovou zásuvku i hlasem. Toto zařízení je velice jednoduché v tom, že vy vlastně ho opravdu jenom dáte do zásuvky, do něj zapnete ten ovládaný spotřebič, potom ho nějakým způsobem musíte zaregistrovat v tom vašem systému a celá ta registrace probíhá jenom tím, že se na nějakou dobu zmáčkne tady to tlačítko. Většinou to bývá nějakých 8-10 sekund, během kterého se odešle signál. Ono se vám samo připojí do té aplikace a následně ho můžete ovládat. Jak už jsem říkal, další prvky, tady je ukázka třeba chytrého vypínače, který vám umožňuje přes Wi-Fi signál řídit chytré žárovky. Je to tady vlastně řízeno právě tím Wi-Fi signálem, čili nepotřebujete mít kromě té elektrické energie v té žárovce dovedený nějaký kabel datový a ta žárovka se bude přizpůsobovat tomu signálu z toho vypínače. Stejně jako z toho mobilního telefonu můžete většinou řídit zapnutí, vypnutí, můžete řídit třeba stmívání té žárovky a myslím, že tady tahle je i pro změnu barev, což tady zrovna uvedený vypínač neumožňuje, ale myslím, že tam mám někde další, tady tyhle ty typy těch vypínačů, těch ovládacích panelů už to umožňují a samozřejmě umožňuje to i aplikace v mobilním telefonu. Součástí mohou být kamery, které vám hlídají ten objekt nebo nějaký prostor v tom objektu. Ty kamery samozřejmě mohou být ovládané vzdáleně, čili můžete si je natáčet zase v aplikaci v mobilním telefonu, nebo mohou být vybaveny infraviděním, mohou být osazeny detektorem pohybu, takže že se zapínají
Samozřejmě je potom vhodné, aby úložiště těch záznamů bylo někde mimo tu vlastní kameru, protože když přijde zloděj, tu kameru vám zničí, oddělá z ní, nebo vezme z ní datové médium, na které by se to nahrávalo, tak je vám potom ta kamera ničemu, takže samozřejmostí bývá ukládání tady těch záznamů třeba do cloudu. Tady je potom ukázka, to je magnetické čidlo do dveří nebo do oken, které vám umožňuje hlídat otevření, zavření okna, anebo věc, kterou asi zná dneska každý, čipy pro vstup do objektu nebo k identifikaci v jakémkoliv systému. Tak, samozřejmě tady vidíte, že těch technických prvků je další velká spousta, zámky, interkom, kouřové detektory, meteostanice, tak dál a tak dál. Já bych je možná tady jenom ukázal. Tady je ukázka přepínače, který vám umožňuje zase ovládat nějaké elektrické zařízení v té smart domácnosti s tím, že tohle se dává přímo na kabel. Jo? Nevyužívá to zásuvku, dá se dát na kabel, čili můžete potom řídit elektrickou troubu, můžete řídit nějaké světlo, které máte vedle třeba křesla a podobně. Tady dole je, myslím, že detektor vlhkosti. Tady je ukázka dvou různých typů toho ovládacího zařízení, které jde buď dát místo vypínače, takže máte jej přístupný, a nebo jej můžete mít i samostatně, ale tam je to potom lepší spíš ovládat tím mobilním telefonem nebo tabletem. My třeba v tom experimentáriu, když žákům umožňujeme ovládat ten chytrý dům, tak poskytujeme tablet, kde to mají všechno nastavené a mohou si vlastně vyzkoušet stahování role, zapínání nějakého pozadí, osvětlení za televizorem, vstup do objektu a nebo třeba ovládání pračky a jiných zařízení. Tak, ještě je tu jedna věc, nebo jeden technický prvek, a to je právě věc určená k hlasovému ovládání. Toto je, myslím, že zrovna pro Amazonu, pro Alexu, vlastně modul, který přijímá vaše povely a přetváří je pro ty jednotlivé prvky, jako na ovládací povely pro ty jednotlivé prvky. Tak, technické prvky ovládání, já si o tom zmiňuji vlastně celou dobu, co tady hovořím, mobilní telefon, tablet, chytré vypínače, a dneska lze to ovládat i přes Smart TV, pokud je připojena i k internetu, tak jak Smart TV má být, tak samozřejmě umožňuje, jsou aplikace, které lze nainstalovat i do některých televizorů a ovládat to pomocí dálkového ovládání. Těm ukázkám se dostanu. Já tady mám zmínku o jedné technologii Inels. Zmiňuji je tady, protože celý ten smart home v experimentáriu je právě od tady této firmy, která nám tam vlastně vytvořila celé to prostředí a nainstalovala.
Ještě k tomu ovládání toho smart homu. Ideálně, když s tím začínáte, tak samozřejmě vyzkoušet si třeba zásuvku, vyzkoušet si žárovku, to zvládnete vlastně sami pomocí nějakých takovýchto aplikací. Tady je ukázka ze dvou, které mám i nainstalované na mobilním telefonu. Můžete si tam vyzkoušet jednotlivé prvky, jsou tam i demodomy, kde si můžete vyzkoušet to řízení, ale samozřejmě v okamžiku, kdy máte vy ten vlastní technický prvek, tak je to to nejlepší a můžete si ho hned řídit. To je jedna věc, řízení, jo, přímé. Samozřejmě pokud chcete pokročit trošku dál, tak je dobré, i v těch aplikacích je to možné udělat bez toho, že byste nutně znali nějaké programování, tak si nastavovat takzvané scénáře. To znamená, co se má dít s jednotlivými těmi prvky, ať už v závislosti na informacích z čidel, anebo na čase. Přijde informace z čidla, že bylo dosaženo určité teploty, takže je sníženo topení. Přijde informace, že by se mělo rozsvítit světlo, protože jste na dovolené a jako taková jedna z ochran proti zlodějům, že v tom domě rozsvěcujete, zhasínáte světla v určitých místnostech. Je to všechno takhle nastavitelné do toho scénáře. Nemusíte vlastně umět programovat, všechno se tam nastavuje pomocí už předpřipravených polí a tím pádem vlastně dokážete si udělat už nějaký celý systém toho smart home. No a samozřejmě pokud s tím chcete pracovat dál více, tak je možné, jo, tak je možné tam přidávat ty další prvky. O té bezpečnosti jsem mluvil, o tom hlasovém ovládání, anebo si celý ten svůj projekt můžete nechat naprogramovat. Většinou ty firmy, které dodávají ty jednotlivé technické prvky, tak bývají schopny vám udělat i celý projekt a naprogramovat ho přesně podle vašeho nastavení, ukázat vám, jak se ovládají ty jednotlivé prvky. Ale neříkám, že to je nutně potřeba, protože co jsem měl možnost si to vyzkoušet, tak co jsem potřeboval, tak jsem samozřejmě si nastavil. Ta obsluha pro ty, nebo takhle, důležité je uvědomit si, že ten systém má vám sloužit. Takže vy si s tím můžete hrát, ale čím více budete těch věcí řídit přímo, ať už mobilním telefonem nebo i hlasem, tak pořád to bude zabírat váš čas. Takže přechod na ty scénáře je jedině správným krokem. Tam samozřejmě musíte počítat s tím časem, který na tom strávíte, ale výsledkem bude spousta času, kdy vy nebudete muset ovládat tady tyhle ty technologie konkrétně v daný čas, ale že se o to postará nějaký ten program. Samozřejmě prádlo do pračky vám to nedá, ale nemusíte se o něj potom starat, kdy se zapne, abyste prali během levnějšího proudu. No a takovou jednou z posledních věcí jsou samozřejmě reporty,
které tady ty smart technologie umí. Pokud máte vlastně ty aplikace, tak oni sami na pozadí monitorují všechny ty vaše činnosti nebo i ty naprogramované a dokážou vám potom ukázat různé přehledy i grafické, jak dlouho jste používali dané zařízení, kolik to zařízení vás stálo, protože pokud zadáte ceny za kilowatt hodinu nebo ceny za kubík plynu, tak samozřejmě to lze měřit. Já jsem tam možná u těch čidel nezmínil, že existují nejenom čidla elektrická, ale i pro měření vody, pro měření plynu, pro měření vlastně jakékoliv té vstupní energie. Tak, to by bylo v zásadě vše. Já vám teď ještě ukážu tady z těch odkazů některé věci, jinak samozřejmě prezentace vám bude nastílena a můžete si projít, jsou tam i nějaká videa a v neposlední řadě je tam i odkaz na stažení aplikace, kterou bych vám za chvilku ukázal. Já se teď akorát přepnu do jiného okna. Takže moderní technologie. Tak, tím jsem chtěl skončit. Tak. Různé ty společnosti mají celé weby, ať už web, který se věnuje celé té technologii, nebo potom i obchody, takže můžete tam nakoupit jednotlivá ta zařízení. Tady tyhle ty samozřejmě jsou trošku dražší, ale já jsem vám slíbil, že vám vlastně ukážu ty nejjednodušší a i cenově příznivé, což bych viděl právě tady ty různé chytré zásuvky. Tím určitě, když začnete, tak si s tím vyhrajete a dozvíte se o tom více. Vidíte tady tu jednoduchou zásuvku, kterou jsem vám už představoval a její cena není vůbec nijak závratná. Samozřejmě každý ten výrobce má potom také aplikaci, pomocí které se to řídí a jsou tam na jejich webových stránkách nejenom možnosti stažení té aplikace nebo přesměrování na nějaký obchod, samozřejmě dneska prakticky všichni podporují jak Android, tak iOS, tak na těch stránkách jsou potom také návody, jak co nastavit. Vidíte, že je to velmi přehledné. Takže já mám 17:48. Možná bych vám mohl ukázat ještě, já přestanu sdílet, já si teď v rychlosti spustím aplikaci na mobilu a takže velmi rychle takhle potom vypadá jednoduše aplikace na mobilním telefonu, kde já se kde já se můžu přepnout do nějakého prostředí, takže třeba teď jsem se přepl v tom demo domu na kamery a mohu sledovat okolí z jedné ze dvou připojených kamer. Tak, z mé strany asi vše.
Já bych se teď věnoval vašim dotazům, které jsem tady zaregistroval v chatu. Takže ať začnu ze správné strany. Tak. No, jo. Mám tady poznámku, vyšší frekvence neznamená vyšší rychlost. Ano, ta rychlost je samozřejmě pořád těch 300 km za sekundu. Je to vlastně rychlost šíření toho elektromagnetického signálu. Já jsem spíš měl na mysli, asi jsem to špatně řekl, že při té vyšší frekvenci lze přenést o něco více dat. Máte to i u televizního vysílání, když tam ten rozdíl je malinký, ale na nižších kanálech, na kterých se vysílá 22., 26. kanál, tak lze přenést v daném rozlišení nějaké množství těch multiplexů. Při té vyšší frekvenci je tam možnost malinko větší. No, ale pokud vlastně pracujeme na té jedné frekvenci, tak samozřejmě je ta rychlost stejná. Tak, dobrý den, mám dotaz, když jsme na dovolené, čitlo zaregistruje pohyb na zahradě, spustí se reproduktor se štěkáním psa. Samozřejmě nastavit to lze, jo. Můžete tam připojit zařízení, jaké chcete, můžete si vymyslet světlo, můžete si vymyslet ten reproduktor, můžete si, pokud máte třeba prázdnou garáž, která nemá dál přístup do domu, tak tím můžete vyřešit doručování. Jo, že v okamžiku, kdy vám je doručován balíček a vy nejste doma a je to balík, který nepotřebuje vaše potvrzení o doručení, tak klidně vzdáleně můžete otevřít tu garáž a po doručení toho balíku a jejím zavření ji zase můžete vzdáleně zamknout. Takže... Tak, zablokovat či přestat podporovat. Tímto jsem se, přiznám, nezabýval tím zablokováním nebo tou podporou. Samozřejmě, ty zařízení se inovují, takže tam ta podpora potom není, ale co mám takovou zkušenost s těmi aplikacemi, tak nebývají zase tak často aktualizovány a pokud vy vlastně ty zařízení v nich máte napojené, tak je musíte mít možnost ovládat. Je tam nebezpečí, pokud si koupíte nové zařízení a aktualizujete vůči tomu, kvůli němu ten software, že by nemusel podporovat, ale zpětná kompatibilita bývá známkou dobrého výrobce. Tak, další. Chápu správně, při užití uzavřeného Ethernetu nemohu přes mobil? Ne, můžete. Tam šlo o to, že pokud byste měl ty zařízení propojené pomocí toho Ethernetu, tak oni spolu komunikují a nic nenaruší tu jejich komunikaci. Přece jenom, když komunikujete přes Wi-Fi, tak vás někdo může vlastně tu komunikaci odposlechnout, narušit, hacknout vlastně to připojení, i když samozřejmě dneska existují ty bezpečnostní protokoly, ale je to rozhodně snazší, než dostat se do toho domu. Vy, pokud máte i tu infrastrukturu, tak se vzdáleně připojujete třeba prostřednictvím internetu ke svému
vstupnímu bodu, nějakému modemu, a přes něj už řídíte ty jednotlivé věci. Tam samozřejmě, pokud to plánujete takhle vzdáleně řídit, tak je potřeba mít nejenom ta jednotlivá chytrá zařízení, ale i nějaký řídící systém, který to obhospodařuje, který komunikuje s tím modemem. Tak, posunu se dál. Existuje nějaká univerzální aplikace, nebo je potřeba držet se značky? Takhle. Mám v mobilu i univerzální aplikaci, kterou většina uživatelů si chválí, nicméně ona nemá žádné demo prvky, takže já se teď k ničemu nepřipojím. Mělo by to být aplikace X-Comfort, kterou byste se měli připojit vlastně, většině, ale potom je spousta dalších. Ono je to asi rozhodně lepší, když se budete držet jedné značky. Protože nejenom, že to zařízení budou fungovat, stejně budou podobně vypadat, budou se podobně ovládat, budou se podobně registrovat do toho systému. Ne všechny to mají jako udělané úplně tak snadně, jak jsem vám ukázal u té zásuvky Sonoff, co máme od toho Inelsu, tak tam v době, kdy jsme to pořizovali, tak tahle ta možnost určitě nebyla. Jenom jednoduše zmáčknutím registrovat do nějaké aplikace. Tak, zabezpečení před hackery, viry. Tam vám asi moc tady neporadím, protože ty zařízení nevím, tedy že by měly nějaké ochrany. Samozřejmě je dobré řídit to pomocí třeba modemu, který budete mít zamklý, kde budete mít nějakým způsobem omezené vstupy do jeho ovládání. Řeknu to například jenom mojí soukromé Wi-Fi doma, tak samozřejmě modem mám zabezpečený, mám tam nastavené, abych se k němu jako do toho prostředí nastavování nedostal. Přes Wi-Fi musím se připojit opravdu ethernetovým kabelem a mám tam samozřejmě nastavenou nějakou úroveň toho zabezpečení, aby to nešlo vlastně přihlásit se. Ale neříkám, že to je stoprocentní, nicméně základní ochrany fungují. Takže pro připojení ke vstupnímu bodu je vhodné VPN. Určitě VPNko jde použít. Přiznám se, že jsem ho neskoušel, ale děkuji za inspiraci, protože já se VPNkem můžu připojit do školy, takže určitě to vyzkouším a pokud budete chtít, pokud se mě někdy později ozvete, určitě vám řeknu, jak to dopadlo, pokud tam bude možnost se dost, ale jo, bude, dostanu se do sítě toho domu a zkusím to vyzkoušet. Doplnění k zabezpečení, oddělená VLAN. Jo, to určitě, pokud bych si doma pořizoval celý tady ten smart balík nějaký pro více zařízení, i vzhledem k tomu, jak moc využívám internet, tak bych určitě si udělal oddělenou tu Wi-Fi síť, druhý modem fungující na jiné, v jiném kanále určitě
by byl vhodný. Tak vidím, že zatím žádné dotazy nejsou, tak já tam promítnu ještě poslední screen, poslední obrázek, který jsem chtěl ukázat. To je právě z našeho experimentária, právě z toho čtvrtého patra, kde se nachází různé expozice, včetně právě tady toho modelu, toho smart domu. Vidíte, že tam je i nějaký fotovoltaický panel, nějaká klimatizace a vevnitř jsou jednotlivé ty technologie. Nevidím tu bohužel zevnitř toho domu. Není to celý ten dům, je to vlastně půlka, tady je totiž zeď a on pokračuje i za tou zdí další části, kde jsou i okna se stahováním. A vlastně je to jenom tahle ta expozice. Máme tam potom ještě zmenšený i model, takovou maketu, ale toto je vlastně plné velikosti. Dá se tím procházet. Je to vlastně model, kde si to můžete vyzkoušet. Tak já zastavím sdílení, podívám se, jestli ještě nějaký dotaz. Tak, na netechnických středních školách, jak začít? Já, protože učím informatiku, tak já do toho smart homu s žáky v rámci tohoto předmětu nechodím, ale je to dáno zase tím, že učím stroje a zařízení, kde máme třeba téma pro šetření energií a chodím tam s nimi v rámci tohoto. Ale určitě lze to uchopit k těm Wi-Fi technologiím, čili předvést. Samozřejmě, pokud s tím budete chtít začít na vaší škole, tak je dobré mít nějaké to zařízení, umět jim to předvést. Vidím právě jako nejlepší hračku právě tu zásuvku, kterou jsem tam ukazoval, tu Sonoff, kde velice jednoduše to můžete řídit tím mobilem a je tam jednoduchá instalace, takže kdekoliv si to donesete, můžete to vlastně ukázat. Analogová zařízení pomocí senzorů. No, tam záleží, jaká zařízení. Pokud budete chtít řídit přesně teplotu v elektrické troubě, která samozřejmě nemá když nebude mít žádný ten modul a vy tam budete chtít ty čidla přidávat, tak to bude dost obtížné, protože tam nebudete chtít určitě přidat jedno točidlo jenom na dosažení jedné teploty. Takže v tom případě je to horší. Pokud budete chtít řídit žárovku, na kterou je to připravené, pokud umožňuje stmívání, tak tam samozřejmě vy to dokážete. Ale nevím teď, co přesně byste tím chtěl řídit, které analogové zařízení. Jako je to asi případ od případu. U té elektrické trouby to může být právě náročnější tím, že je to uzavřený prostor, je to elektrické zařízení na vlastně vyšší napětí, neměli byste vlastně do toho zasahovat. Takže spíš všechno, co lze měřit zvenku. Neříkám, že by to nešlo, ale otázka je také toho, jak
dalece jste zdatní a jestli máte oprávnění dělat něco s těmi elektrickými zařízeními. Když jsem tam třeba ukazoval tu žárovku, a to ještě nazdílím. Když jsem ukazoval tu zásuvku, tak ona byla jednoduchá pro na instalaci pro laika. Už tady tento spínací prvek, vy, když ho instalujete, tak musíte vlastně rozmontovat ten kryt a zapojit tam elektrické vodiče. Doma si, taky si to doma udělám sám, ale záleží, jestli... Jestli by to nemělo podléhat revizi, respektive co by se stalo, kdyby vám kvůli tomu třeba vyhořel byt, když to zapojíte špatně. Je potřeba s tím zacházet opatrně a pořizovat si ty věci tak, aby to odpovídalo tomu, co s tím dokážete. Tak, stop share. Tak, prezentace, ta bude nasdílená. Z technické podpory jsem měl vlastně zprávu, že vám ji nasdílí. Ještě tady mám, že šlo vlastně o, pardon. To tuším, že bylo, jo, k těm analogovým zařízením, spíše pasivní sledování než ovládání, tak určitě tam je to jednodušší, protože vy můžete tu teplotu sledovat, pokud budete mít hodně dobrá čidla, tak i na základě vlastně toho vyzařování toho tepla určitě by to šlo vlastně připojit někde z boku, takže jo, záleží na počtu čidel, které do toho budete vnášet. Samozřejmě nevím teď, jak moc jsou limitovány ty jednotlivé aplikace, ale určitě tam bude nějaký konečný počet, protože musíte tam mít, on si tomu musí přidělit nějaké adresy. Tak. Je prezentace, ke stažení. Jinak v té prezentaci ještě zmíním, měli jste, já jsem schválně nešel na ty hypertextové odkazy, protože by jsme se, tam jsou i videa, by jsme se tím dostali hodně přes ten čas toho vysílání. Tak. Tak jestli nejsou žádné další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost a tímto bych se s vámi rozloučil. Příjemný večer a pěkné další dny. Naschledanou.